Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Fryer. Strašně moc vám chci ale předem poděkovat za vaši skvělou podporu. Lidi jste opravdu skvělí, protože máme teďka aktuálně docela dost odběratelů a musím vám říct, že ještě kousíček a máme krásnou stovečku. Takže vás teďka rychle poprosím, běžte dolů, klikněte na to červené tlačítko odebírat zvoneček. Ten je hodně důležitý, protože díky zvonečku Řekněme, že vám prostě neuteče žádné další nové videjko, ať už se bude jednat o jakoukoliv sekci videí. Samozřejmě, že to jenom díky vám, fanouškům, protože bez vás bych to určitě daleko nedokázal, takže poklonu. Co se týče Rewind Songu, tak pokud si někdo všiml, tak jsem tam fakt stahoval všechny videa, co jsem měl z YouTube a snažil jsem se tam dávat ty sestřihy tak, jak šly ty videa chronologicky za sebou. Nebyly tam úplně kompletně všechny videa, protože Pochopitelně by se to tam do dvou minut fakt nevlezlo. Ale řekl jsem si, že to takový ten rewind mého kanálu mohl být. Jasně, mohl jsem udělat nějaký rewind uh, celkového YouTube, ale to tady nechám kolegovi rendimu, který už brzy na tohle téma vydá nějaký videjku, takže odkaz na něho dole v popise, určitě ho navštívte. Každopádně, z názvu videa jste si mohli určitě nějak vydedukovat, že se budeme bavit právě o zmíněných odběratelích. Věc se má tak, tady můžete aktuálně vidět uh, ten stav. Jo, OK. Vidíme aktuální stav, je to v pohodě. Tady můžete krásně vidět, že aktuální stav se píše nějakých 77 odběratelů. Prosím vás, můj aktuální stav je teďka 78. Tady ty databáze nejsou úplně přesné, nemůžeme se přesně řídit těmi procenty, protože to z hlediska nějaké výpočítavosti to prostě nesedí. Jo? To prostě je nějaká ta jednotka sem, jednotka, sa, jednotka tam, jo? takže. Můžete vidět, že mě neodebírá docela slušné procento lidí. Protože já jsem třeba, když jsem si to vypočítal uh, takhle, tak kdyby mě teďka začali odebírat všichni, co mě neodebírají a sledují, tak uh, už jsem měl dávno přes 200 odběratelů. Já vás tady nechci nutit, že prostě musíte jít dolů a kliknout na odběr, to ne. Ale chci vám jenom říct, že tam to tlačítko je a že je zdarma. Jo, pro vás je to zdarma, mě to potěší a ten kanál roste. Jsou tři věmi v jednom. Neříkám, kdyby se to platilo. To už by bylo úplně o něčem jiném a to bych tady už nejspíš ani dávno netočil. Ale je to zdarma, mě to baví, vás to baví a YouTube vydělává. Logicky. Já jsem teda původně říkal, že pokud do konce roku nedosáhnu 100 odběratelů, tak končím. Jenomže jeden nejmenovaný člověk jménem Nejfake říkal, že cílem úspěchu je nevzdávat se. Hlavně se nevzdávat. A o tom jsem právě zpívala i v té písničce, takže já to určitě nevzdám. Budu se řídit prostě tomu tím, že tady jsou lidi, kteří mě sledují, odebírají a chcou víc. Dokonce mi někdo i v komentářích psal, že mám hodně velký potenciál, akorát to hodně lidí neocení. Ale jako máš pravdu, ale zase na druhou stranu jednou to přijít musí. A jednou věřím, že budeme i tam nahoře jakože tam budeme jednou všichni, jo, to, co si budeme, ale chápeme se, v jakém žebříčku, o kterém žebříčku se tady vůbec teďka mluví. Takže jo, lidi, to je jenom takhle k tomu, takže bych vás chtěl akorát poprosit, jestli byste teda nedali ten odběr dolů, ať máme brzy tu stovečku, protože málo kdo z vás to ví, ale od 100 odběratelů už si můžete dát vlastní URL adresu, která vlastně mi pomůže v tom sdílení ještě víc. Takže hlavně kvůli tomu už by bylo celkem fajn mít tu stovečku už jako symbolicky, protože mám pro vás i speciál za 100 odběratelů, který je fakt špičkový. Takže pokud chcete mít speciál za 100 odběratelů, klikni dole na červené tlačítko odebírat, případně i zvoneček, aby ti neutěklo žádné další nové video. a máš vystarané. Nic víc, nic míň. Takže lidi, já děkuji moc za zhlednutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, zanechte like, případně ten odběr, jak už zde bylo řečeno, nějaký hezký komentík dolů. A my se spolu uvidíme asi zítra, tuším, že 31, ano. Takže zítra bude další video, tež něco kratšího, nebudu to nějak, možná, že tady toto taky ještě nějak se stříháme, takže uvidíme. Takže nějaké kratší videjka určitě budou. Yup. A přeji vám všechno nejlepší do nového roku, hlavně zdraví a ten rok je úspěšný, ať je bez žádných vládních nařízení, prosím. Jo a hlavně školní úspěchů, protože kdo maturuje stejně jako já, tak určitě to chce pevný nervy. Fakt pevný nervy, protože... Jak já to maturitu dám, to jsem fakt zvědavý, jako jo. S tohle maskou to fakt nebude. <laughs> Takže jo. Takže tak. Dobro lidi, to je teda ode mě vše. A v slušnější videu. Čus.